Dobrý den, představuji vám videotutoriál, jak na Jitsi mít. A v téhle verzi videa se budeme věnovat, jak to funguje, když přistupujeme z počítače neboli desktopu. Budu tady to zmiňovat pro použití na Wikipedii, na editatoru COVID, ale určitě to poslouží, když si odmyslíte některé ty wikipedistické věci, i jako návod pro všechny ostatní. Přejdu tady na Wikipedii. Jitsi Meet je vlastně svobodný open source pro videokonferencing. To znamená přenos videa mezi více lidma. Je možné využívat ale pouze i hlasové služby nebo si jenom chatovat. Abyste byli schopni vstoupit do místnosti, musíte mít adresu nebo URL. V našem případě editatoru v podstatě stačí přejít na stránky editatoru, to znamená wikipedie.editaton/covid velkýma. A potom v části účastníci máme tady odkaz do té místnosti Jitsi Meet, takže bude stačit kliknout na vstoupit a přenesete se takhle do toho prostředí Jitsi Meet. Aby jsme si ukázali, jak to funguje, tak na druhé straně je medvěd. A to, co vidíme, je vlastně medvěd, který vysílá svůj obrázek z druhé strany. Tady napravo nahoře to jste vy, takže vy tady máte medvěda, to znamená, vy nevysíláte teďka obraz, nebo maximálně vysíláte to, co vidíte. A tohle je tady medvěd z druhé strany. Tady potom se můžou zobrazovat vlastně další účastníci a vy jste vždycky tady. Tady je nějaké hlášení, které říká, že tenhle ten software nejlépe funguje v Chromu, já ale používám Firefox a zatím jsem výraznější problémy neměl. Tak já to zavřu. To znamená, když se takhle připojíte, tak v podstatě, pokud nechcete používat video nebo ani audio, takže tadyhle musím, když nehejbu myší, tak mi zmizí ten spodek, musím pohnout myší, vlastně vyjedou mi takhle možnosti a když bych si chtěl jenom chatovat, tak tadyhle ikonka chatu, já to otevřu a píšu. Ale. Takže takhle píšu. No a medvěd nemá prsty, takže mi nemůže odpovědět, ale normálně by mě mohl odpovědět. Je tu nějaká volba smajlíků. Můžu sem klasicky vkládat odkazy. A každý v podstatě moje posty jsou podsvíceny modře. Cizí posty jsou podsvíceny šedě, jdou zleva a můžu teoreticky poslat i soukromou zprávu medvědovi, když nebudu chtít, aby to četl někdo jiný. To udělám tak, že tohle je teda medvěd, se mnou jmenuje Juan, ale je to medvěd. A tadyhle můžu zvolit send private message a psát čistě medvědovi. A když píšu soukromou zprávu medvědovi, tak je to červený a mám tady napsáno private message to Juan, čili soukromá zpráva Juanovi neboli medvědovi. Tak, let to zavřu a zase. Když to zavřu, tak zase píšu v podstatě všem. Takže se dá komunikovat takhle pouze chatem, normálně ho zavřu křížkem. Když chci zapnout kameru, tak samozřejmě tady můžu zapnout kameru. Tak.
A když to chci dostat, teďka už vysílám. To, že vysílám, vidím tady. To, co já vysílám, vždycky vidím tady vpravo nahoře. Takže já už vysílám všem ostatním, tedy medvědovi, svůj vlastní obraz. Když na to kliknu, tak vlastně to přenesu i na hlavní obrazovku. Jo? Já si tady můžu určit, co chci mít na té hlavní obrazovce, jestli se dívat sám na sebe, nebo se dívat na medvěda, případně na někoho jiného, když by to byl. Zároveň je potřeba si zapnout i mikrofon. To vám asi řekne protistrana. Teď se zdá, že používám ten správný mikrofon, že teda protistrana by mě měla slyšet. Jo. Takže to je jakoby základní nastavení. Samozřejmě, když nebudu chtít používat mikrofon, tak ho takhle zruším. Když nebudu chtít, aby mě někdo slyšel, třeba za mnou budou nějaký zvuky. Když nebudu chtít používat, to zase zapnu. Když nebudu chtít používat kameru, tak takhle kameru zruším. Občas se stane, že se důležitá věc vždy potřebná při videokonferencingu je ta, že pokud je víc lidí v jedné místnosti, který vysílají do stejné videokonference, je potřeba, aby používali sluchátka, protože pak se to vazbí a začne to všem pískat. Proto, kdyby se to někomu nedařilo, tak já můžu toho dotyčného, který píská, si takhle tady stlumit jeho hlasitost, případně můžu ho stlumit úplně, případně, kdyby někdo dělal nepořádek, tak může být vyhozen. Jo. A ten člověk se může pak jakoby vrátit zase, i když je vyhozen, tak se může vrátit. Je to vyloženě jenom pro technickou potřebu, kdyby od něj byl nějaký nepříjemný zvukový přenos. Jinak tady vidíte tohle zelený, to znamená dobré připojení. Když to začne měnit barvu do žluté, oranžové, až to zčervená, tak je to špatné připojení. A někdy to může úplně zašednout, tak to znamená, že jste ztratili připojení. To poznáte i u sebe. Já jsem zeleným, takže mám dobré připojení tady. Co se týče toho připojení, teďka tady jedu na VDSL, to znamená nějakých 20 stahování, 3-4 nahrávání a vidíte to, že to má jakoby, že to je v pořádku, to, že můj obraz není nijak ostrý, když se tady přepnu na sebe. To je spíš tím, že používám externí kameru, která už není nijak dobrá a možná bych ji musel trošku zaostřit. No, trošku bych to musel zaostřit, ale není to tím přenosem. Medvěd jede na LTE, takže tam by to mělo být vždycky dobré. Ukážu ještě jednu věc, kterou to tady umožňuje, a to je sdílení obrazovky. Tadyhle, já to přepnu na medvěda, nebo tadyhle úplně dole, vidíte tuhle tu ikonku Share your screen. To znamená, když bude mít někdo zájem o nějaký tutoriál, tak nebo u nějakou ukázku, jak třeba něco editovat na Wikipedii, tak já si tady můžu vybrat, co konkrétně chci sdílet. Můžu sdílet jak prohlížeč Firefox, různá okna, tak můžu sdílet i různé otevřené dokumenty. Teď tu mám třeba něco otevřeného ve Wordu, takže si můžu vybrat. A nebo když nevím co, tak můžu dát, že budu sdílet entire screen, celou obrazovku. Čili když bych na to kliknul a dal allow, teďka mi tu vzniká tenhle efekt, čili já přepnu do třeba. Teď si. Pardon. Pardon. Tak, teď jsem si kliknul, tak můžu pokračovat. Já tady přepnu třeba si tady otevřu nové okno s Wikipedií, přepnu do Wikipedie a můžu prostě tady
ukazovat nějakou editaci nebo jak se něco dělá a tak podobně. A když se chci vrátit, jo, takže tady můžu ukazovat, jak se edituje. A když se chci vrátit zpátky, tak musím kliknout tady do toho prostoru. Vrátím se zpátky a tady v nastavení zruším to sdílení té obrazovky. A jediná malá nevýhoda, zapnu kameru teda. Jediná malá chyba, kterou tenhle ten software mívá, je, že po sdílení obrazovky nelze začít sdílet svůj obraz. A v návodu teda radí, že je potřeba udělat reload, takže já mám Windows 7, tak zmáčknu Ctrl Reload. Tím mě to vlastně obnoví to okno. A teoreticky teďka, když tady kliknu do toho, tak bych měl být schopen začít přenášet zase svůj obraz. Tohle zase zavřu. A pak tadyhle ta ručička je vlastně, že se někdo hlásí o slovo. Takže já, když na ní kliknu, tak mám tady ručičku. A je to lepší tu ručičku používat, protože je těžký v tom videokonferencingu, když chtějí mluvit dva, tři naráz, tak se překřikujou a chvíli trvá, než prostě se rozhodne, kdo bude mluvit, takže je lepší využívat ručičku a využívat někoho, kdo ten vlastně, kdo tu videokonferenci řídí a dává jednotlivým lidem slovo, který se přihlásili, než aby se lidi překřikovali. Tak to je asi vše, možná trošku víc informací, než jsem chtěl sdělit, ale snad to někomu pomůže se v tom zorientovat. V budoucnu bychom mohli natočit třeba něco jednoduššího.